je mi líp. Můžu říct pár věcí, co vem. Dny jdou nízký za vysokém. A kostky na mý košili jsou dávno vržený. 600 a palců 5 je ze mě chlápek, včera je teď. Přes strouhy a koleje jsem sám došel až sem. Je půlnoc a času je dost, jak nůž řeku překrojí most. Jdu po něm a mraky jsou nízko a břeh je blíž. Kdo ví, jaká síla je vyzula z bod. Chtěl jsem přejít řeku, jenže nebyl tam brod. Tak jsem měl pokrk vody a všeho. Ještě teď se topím. Isolation week, balím si tabák a nemám co pít. Něco tu nehraje a není to hudba. Je to slyšet až sem. Kde jsem byl, když se tenkrát rozdával klid. Může se ráno nerozední, ještě to pořádně nezačalo. A už to skoro končí.